Když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Ahoj, tady je Radžniš, já vás vítám u coffee breaku, u věžby z kávové sedliny. Já už si tady míchám kávu speciálně připravenou pro toto věštění. No a já to nechám teď chvilinku tady působit. Než se nám tam zamíchají věštecké energie, tak ještě mě chodilo nasypat si kávu takhle na obrousek. Teď je otázka, co vy sami v tom vidíte. Já tady vidím myš chycenou v pasti, která si sama uhryzává svůj vlastní ocásek a zřejmě proto, že se z té pasti nemůže dostat, je v dost nevýhodné pozici a zdá se, že už začíná mít hlad. Tak to je to, co v tom tady vidím. No a mrkneme se do kávové sedliny. Teď mi ještě bude chvilinku. Tak. Musím říct, že to tady teď neskutečně voní. Tak, mrkneme se na to. Já vám ten šálek ukážu zblízka. Můžete se sami podívat, co se v něm tady ukázalo. No a teď už se pokusím vyložit to, co mi tady k tomu vlastně chodí. Stejně jako jsme tady viděli tu myš, nebo já, nevím jestli vy, jak se hryže do svého ocásku, tady v té věštbě vidím nějakého psa. Psa, kterému se tak kouří z hlavy, protože se snaží vymyslet, jak dostat právě onu myš. I kdybychom si řekli, že pes se spíš bude honit za kočkama, tady máme psa, který se soustředí na tu myš. Berme to jako nějaké zástupné symboly v situaci, které prožíváme. Ta myš byla na takovém kopečku. A tady máme psa, který je na nějakém mráčku. Oba byli ve vyvýšených místech. A ten pes je ještě o něco výš než ta myš. A to, co tady vidím, je, že ten pes někomu utekl. A někomu se vytrhnul z ruky. A ten pes symbolizuje nějakou sílu, která se vymkla kontrole tomu dotyčnému člověku a jenom kouká, co to s ním dělá. Taková jako zuřivost mi to chodí. Zajímavé je, že tady pod tím mrakem je někdo, kdo do toho mraku píchá klackem a toho psa vlastně ještě o něco víc dráždí. Ten dotyčný člověk ale vůbec netučí,
že na tom mráčku sedí pes. On do toho mráčku píchá, aby začalo pršet. Nebo můžeme si to představit, jako že to je člověk, který klátí ořechy ze stromu a neví, že na tom stromě je třeba zelená mamba. Ale v každém případě ten člověk tady tím bylo, že mi chodí říct klackem, jo? Že to má klacek, kterým píchá do toho mráčku a ten pes je z toho podrážděný a snaží se nějakým způsobem potrestat tu myš za svoji nekonformní zónu. A zároveň my víme, že je to právě ten člověk, kterému se vymkla z kontroly jeho vlastní síla. Teď, když to říkám, tak mi chodí, že to může být i nějaký pejskař, který nedokázal svého psa vychovat, že je vlastně nad jeho síly. A bude muset pravděpodobně změnit něco ve svém přístupu. Vidím tady dvě vdovy, které pláčou. Je tady také něco, co uctívají. To znamená, nejsou to dvě vdovy, které by momentálně o někoho přišli, ale jsou to vdovy, které se nedokáží vymanit z nějakého smutku. A pak jsou tady nějaké dvě postavy na nebesích, které na ně zhlíží s takovým soucitem a posílá jim vlastně nějakého anděla, který snáší stužku. Je to takový ten symbol zástupný pro nějakou pomoc. Může to být, tady mi chodí ve spojení stužka, ve spojení s rakovinou. Něco jako pochopení těm vdovám pro jejich bolest, že jim třeba někdo odešel skrze těžkou nemoc, ale zároveň tou stužkou chce říci, aby se nějakým způsobem začali angažovat, aby začali něco s tím smutkem kreativního dělat. Vidím tady malého mořského koníka a závojnatku jako nějaké symbolické vyjádření duše. Tyhle ty dvě kvality se tady setkávají a vytváří světelný most, který vlastně nakonec pomůže tady tomu pejskovi na tom obláčku. A vidíte, už říkám pejskovi, už to není nějaký zlej pes, ale pomůže to tomu pejskovi. Takže je to, jako kdybyste se měli naladit víc na zvuk, než na formu. Jako než na, chodíme říct, formu lidského těla. Někdy v nás lidé mohou vyvolat dost silné emoce, jenom protože je vidíme. A tady ta závojnatka a tady ten mořský koník mi odkazují k nějakému prapůvodnímu zvuku člověka. Třeba jeho hlas vám bude mnohem příjemnější, když ho neuvidíte. Jako je odpoutat se od té formy a to pomůže vlastně potom vyřešit celou tu situaci. No a pak tady vidím takový zástup, téměř se mi chce říct karnevalový zástup, který jde za takovým povozem a ten povoz má tvar, řekněme, takového pohřebního vozu taženého koňmi. A mně přijde, že ten karnevalový průvod odváží něco, co už je nepotřebné pro život. Jo, nějaké takové nepotřebné věci, které zamlžovaly celou situaci. No a je tady vidět, že se začíná vyjasňovat obloha. Vím, že vlastně takové ty těžké mraky, taková ta nejistota, to všechno jde pryč. A ten karneval mi ještě chce říct, že změny lze oslavovat jako radostněji. Tak. Já si tady složím. Hrníček. A ještě si vytáhneme k tomu kartu, co by nám k tomu pověděla. Máme tady přírodu především. Princip nahoře, božská mana.
Princip dole, západ slunce. Syntéza, trhání, květů, sakury. Hodí mi pod touhle s tou kartou respektovat roční období. Nebo životní období. A západ slunce mě vlastně evokuje jako rozloučení s něčím, co bylo pro mě nějakým způsobem důležité. A to své rozloučení mohu udělat skrze přírodu. Jo, mohu tím, že půjdu do přírody, tím, že se půjdu projít, tím, že budu sledovat západ slunce, uctím svoji minulost, pokloním se jí a budu moct jít dál, protože mi přijde odměnou božská mana. A trhání květů sakury, to je jako takový meditační postoj. Je to takové to bezděčné trhání stébel trávy, když jdeme podél louky, takové to, jaká tráva nám uvízne právě v dlani. A příroda především je takové uvědomění si mého spojení s tou přírodou. Já se budu těšit příště. Pa, pa.